Sportovní hala v Dašické otevřela svoje brány v roce 2011. Oproti původnímu projektu za zhruba 70 milionů korun, který počítal s velkou tělocvičnou včetně veškerého zázemí, halu ochudil v rámci úspor o některé prvky někdejší náměstek hejtmana Jan Tichý. Problémy to tak způsobilo hlavně těm, kteří halu využívají nejvíc, tamním sportovním klubům. My jsme ty jeho kroky hodně kritizovali a říkali jsme, že ten projekt měl zůstat takový, jaký byl, protože byl poměrně dobře připravený. A teď na ta naše slova Došla. Projekt stál sice méně peněz, ale ty mohla pokrýt evropská dotace. Plánovaná rekonstrukce výjde dohromady na víc než 20 milionů. Tentokrát se o financování ale podělí z vlastních pokladen Basketbalová federace, kraj a město. Podíl města by měl být 5 milionů korun a město se tak rozhodlo z toho důvodu, že v podstatě ten deficit tý, řeknu, uh, skutečný haly pro míčový sporty, ten tu nadále je. A to, co by se tam mělo za těch 20 milionů dobudovat, je právě to, že bychom se přiblížili, řeknu, k nějakému ideálnímu stavu haly pro míčové sporty. Budou se tam osazovat nové tribuny, aby mohly se tam hrát i ligové a televizní zápasy. Za účelem samozřejmě pro sportování žáků z vedlejšího gymnázia se tam bude dělat spojovací krček, aby měli snadnější přístup, tak suchou nohou. Kromě zvětšení kapacity tribuny na 14 míst, čeká v příštím roce halu například i rozšíření sociálního zařízení. Výhledově se pak počítá i s dalšími úpravami, které by měly dostat projekt do původní plánované podoby.